Můžeme vytápět celý dům pouze jednoduchým topeništěm, kde nám hoří oheň a nejsou tam žádné další přidávné technologie nebo další zařízení nebo nějaké záložní zdroje. Může to být pouze jenom ten oheň, který nám tam hoří a tím hlavním zdrojem nebo tím palivem je dřevo. A tohle je už otázka na Honzu Křivonožku, který je profesionální kamnář a specializuje se spíše na takové přírodnější provedení nebo na nějaké alternativní přístup k těm topeništím a vlastně k zabudováním do toho domu. Takže Honzo, je to možné? Možné to je, ale ne vždycky. Aby jsme to neidealizovali, kamna nebo těžká kamna nebo nějakýkoliv zdroj centrální, který uprostřed domu, dejme tomu, si to můžeme jednoduše představit, tak může za některých okolností vytopit velkou část domu, třeba i celý ten dům. Konkrétně v takovém domě teď sedíme, je to vlastně stará nezateplená chalupa, kamená, která má asi 90 metrů čtverečních a my tady nemáme žádné radiátory, ani podlahové topení, ani žádné jiné zdroje tepla a ta kamna, která jsou za námi, tak prostupují téměř do všech místností vlastně, nebo prakticky do všech, protože je to jednoduchá dispozice a dá se to udělat. Je mnoho domů, kdy tak jednoduché to není a prostě nějaké chodby, nějaké oddělování místnosti od sebe nám zamezí v tom komfortu. Na druhou stranu u nových domů zase nám pomáhá to, že to teplo se nám tolik nestrácí, takže relativní komfort je všude. Takže já vnímám jako možné tohle řešení a já se v podstatě ničím jiným neživím nebo řeším pro lidi takovýhle koncept. Vymyslíme kamna, aby vytápěla co nejvíce plochy, co nejefektivněji. Hlavně tam, kde lidé nejvíce žijou, a ne tam, kde mají ložnici, kde je teplo 22 stupňů, až tak nezajímá. Takže spíše tam, kde žijí, kde relaxují, kde odpočívají, kde vaří, tak tam je potřeba toho tepla nejvíc a případně i do jiných místností, aby byly nějaké topné plochy nebo nějak to vyřešeno. No a často ale se uchýlíme i k nějakému kompromisu, řekněme, kdy dojde ke kombinaci zdrojů. Kdy lidé prostě řeknou, my budeme mít ještě nějaké elektrické přímotopy nebo topné kabely nebo nějaké plynové topení. A většinou to bývá u těch kamen něco jednoduššího. Nebývá to třeba, že lidé nemají už elektrokotel a nějakou podlahovou podlahový rozvod. I když i tohle se nám stává občas, že lidé mají opravdu jeden hodně sofistikovaný zdroj, klidně to může být teplné čerpadlo, solární kolektory, fotovoltaika, všechno tohleto. A ještě k tomu ta kamna, ale jsou to dva hodně jako sofistikované a relativně i drahé zdroje, takže teď jde o to, že někdo to chce třeba jednodušeji. To je asi jasné, že víme, že většinou k tomu můžeme přidávat spoustu různých věcí, ale teďka vlastně o to, jestli ta věc může být fakt jenom jedna. A jako dá se říct, že to je v té kamnařině třeba tvoje specializace, že potom se i o tom jako bavíme trošku blížeji, protože těch témat, které spolu probíráme, je hodně. Já chápu, jako, že v té kamnařině jsou různé. Jasně. Možná i další specializace na různé typy vytápění, takže a tuhle nás třeba i na našem videoblogu zajímá hodně, když se zabýváme spíše stavbami, kde se snažíme co nejvíce zapojovat nějaké principy přírodního stavitelství, využívání zdrojů trvale udržitelných a podobně. Takže ono už tady třeba ta chalupa mě zavěla v tom, že jako já třeba bych si to dokázal představit hned v nějakém třeba kruhém domě, kde bude uprostřed to topeniště, nebo možná krychlový dům nebo nějaký takový a že to musí být nutně uprostřed, ale tady se vlastně jedná o dům, který je spíš jako podlouhlý nebo dlouhý a pořád jako jste schopni, nebo je to navrženo tak, že ten dům vytápíte pořád těmi akumulačními kamny. Ano, ale je to z toho důvodu, že má velmi jednoduchou a pro ty kamna v podstatě ideální dispozici ten dům. Ten dům má velkou obytnou část, kde je spojená kuchyň a obytný prostor, která má skoro 50 metrů čtverečních. A v té hře je tady ta kamna za náma. Takže v tom je ta finta. Tady je největší výkon těch kamen je tady v této místnosti, kde žijeme, kde sedíme, kde prostě strávíme nejvíce času. Za námi jsou ještě dvě menší ložnice, jedna dětský pokoj, jedna ložnice. A ta kamna jsou tam vlastně přítomna, mají tam svou část taky. I když už ta část méně hřeje, tam menší ta část, nejsou to taková obrovská kamna v těch místnostech, jako jsou tady. Uvidíme to na těch dalších záběrech. Vlastně tohle to nejsou celé ty kamna, ale v těch místnostech vlastně tak různě vyčuhují do těch dalších pokojů, ale jsou to pořád je to součást tady těchto kamen, které vidíme tady. Je to pořád jakoby,
jestli to chápu správně, je to pořád jakoby jedno to peniště, kde je jediný zdroj. Ano, je to jedno těleso, je to prostě přikládá se jenom z jedné strany a člověk se nestará o to, jestli tam hoří, nehoří, to je už jedno, to už jsou prostě jedny kamna. Samozřejmě můžeme si představit hnedka i tu jako hlavní nevýhodu, že se mě to špatně bude regulovat, že já neumím vypnout topení v ložnici a zapnout ho naopak v pokojičku jenom a vypnout ho tady. Je to trošku spojené, musí to být dobře navrženo od začátku tím řemeslníkem, musí to prostě tak nějak nastavit a nedá se to příliš měnit, nemám tam kolečko termostatu. Takže já prostě fakt nechci jakoby tvrdit, že ty kamna jsou úplně skvělý, dokonalý zdroj ze vším všudy, tak jako třeba ta podlahová, to podlahové topení nebo teplovodní topení obecně je mnohem jako dokonalejší, řekněme. Ale bohužel je závislé třeba na elektřině trošku, je tam nějaké čerpadlo a technologie. Tady je to super, že prostě žádný čerpadlo není a vyhovuje nám to i možná, když často je sama doma s dětma, tak se topí jednou denně a nestará se o žádné složité věci. No a vytáhnu tu šatku tady. Jasně. Je tohle všechno, co nám ten dům vytápí a všechny ty místnosti. A ještě se zeptám, teda tady jsou ještě z boku takové nějaké dvířka, to vidíme taky na záběru. Jako těžko říct, co to je laicky. Je to taková trouba, by se dalo říct. Je to v podstatě taková, dalo by se říct, ohřívárna nebo sušárna. Je to taková šamotová jako díra hluboká do kamen, která je vyhřátá na maximálně 150 stupňů, v minimu je to třeba 80, takže se dá použít buď na nějaké dopékání, dosušování, anebo my v tom pečeme často to, co je potřeba pect dlouho. Prostě celý pekáč se zeleninou tam dáme na 2-3 hodiny, nebo tam dáme nějaké maso na takzvané pomalé pečení, nebo i nějakou kaši, prostě luštěninovou nebo obilnou, to je jedno. Jo, nebo když pečeš prostě capa nebo kozla, tak to tak tam necháš. Tak to každopádně. Většinou přes noc se tam dá takhle pect jakékoliv i maso, které by se třeba jinak peklo hrozně dlouho. A nebo by se nedalo sníst, že? A nebo tak, no, se jasně. Jo, tak to jsme trošku odbočili, ale mě to trošku napadlo, protože jsme mluvili vlastně na jiném videu hodně o kombinaci vlastně těch těžkých akumulačních kamen prostě s dalšími nějakými prvky a tady vlastně to jde pěkně vidět a jo, a říkám na první pohled, původně jsem si možná myslel, že to bude nějaké další topeniště nebo že tam bude možná nějaký teplovodní vyměník nebo něco, ale jde vidět, že ono prostě designově podle tyhle ty věci můžu ladit dle vlastně toho celkového sladění s tím prostorem a jsou tam zase nějaké litinové dvířka. Je to takový doplněk spíše, jako že skoro zadarmo člověk v těch kamnech může mít i takovouhle věc bez nějakých velkých komplikací. Jo. Ale jako mi to pořád souvisí s tím jedním zdrojem v té chalupě, že právě může si tam někde něco přihřát, po případě tam může být nějaká ta trouba, nebo to vlastně je svým způsobem trouba. Ano. Takže to je, anebo si prostě tady přímo nahoru lehnu, když se potřebuji vyhřát a přijdu zmrzlit zvenku, takže a vlastně i další příklad je jsou ty záběry z těch jiných videí, které si taky můžete na přírodní výlední pustit, kde vlastně jsme u jiných kamen a je to vlastně v kruhovém slaměném domě a tam víceméně ty kamna fungují podobně. Myslím, že akorát v koupelně tam je právě nějaký takový. Ano, tam je právě ta kombinace, která je téměř vždy takhle, když za námi přijdou lidé, tak málo kdy se nám stává, že tam žádný jiný zdroj než ta kamna nejsou. Většinou lidé použijou alespoň v koupelně nebo někde v nějakých hůře jako dotápěných místnostech, kde ta kamna prostě nejsou přítomná svým pláštěm, tak tam použijou nějakou elektrickou spirálu, topnou, dejme tomu, nebo nějaký, já nevím, žebřík v koupelně. Něco takového, jakoby, řekněme, jednoduchého, co nestojí moc peněz na začátku. A hold to jako, má špatný provoz v tom smyslu, že to žere plyn nebo to žere elektřinu. No. Ale mám potom takovou informaci od lidí, že v reálu to až tak často nepoužívají a tvoří to třeba jenom 5-10% celkové spotřeby toho tepla, takže to vlastně je celkem fajn. Já dost často i lidem rozmluvím v podstatě řešení kamen, když za mnou přijdou se složitým domem, který ta kamna vlastně by potřeboval třeba dvoje nebo troje, tak se dostaneme k tomu, že to vlastně nemá smysl a chceme spíše udělat kotel, radiátory nebo něco klasického, čemu já už tolik nerozumím, jo? Takže i to je častý případ. Ale ono, kdybychom to zobecnili, tak většinou se jedná si o tu koupelnu, že? Pokud jak už to takhle se snažím řešit, tak třeba ta koupelna je někde. Ano, bývá to tak, že ta koupelna je někde zastrčená v rohu. Dost často to bývají nějaké ložnice třeba nebo pracovny někde hodně bokem těch kamen.
Ale zase na druhou stranu, jenom taková hrubá představa je taková, že malá místnost v dobře zatepleném domě má spotřebu 200 W, to jsou prostě dvě žárovky velké, jo, takže ono to není zas tak moc a v tomhle starém domě by to třeba bylo horší, ale pokud ty domy jsou zateplené, tak si můžeme opravdu dovolit víc a je to jednodušší pro nás, takže i od toho se to všechno odvíjí. A samozřejmě se to odvíjí hlavně od očekávání zákazníka, protože když člověk chce mít dokonalou kontrolu nad všude, mít termostaty a ovládat to a programovat, tak kamna opravdu nejsou jako vhodná pro něj. Leda, že by se spojila s tím teplovodním výměníkem, jinak ne. A to už se jako i dostáváme teďka k tomu, že proč je důležité, nebo že je třeba už tohle to všechno řešit už s projektem, nebo ještě před projektem, ale o tom se budeme bavit už na jiném videu, na našem videoblogu.